Železniční trať mezi Vršovicemi a Zahradním městem je po novém spojení prvním dokončeným projektem. Když vám tuto přeložku Honza zhruba před 2 lety představoval, stavba nebyla zdaleka hotová. Nicméně dnes už se s odstupem času na celý projekt můžeme podívat znovu. A podíváme se hlavně na to, jestli je vše tak růžové, jak bychom si přáli. Vzhledem k tomu, že jsme tuto trať minule poměrně vychválili, dnes se podíváme na její stinné stránky a začneme hned u uvedení do provozu. Nemohu se totiž ubránit dojmu, že celá stavba byla kapkou uspěchaná. Na to, že se v prvních dnech bude jezdit sníženou rychlostí a bude v provozu omezený počet nástupišť, jsme si asi zvykli. Jenže tady se sníženou rychlostí jezdilo 2 roky. Ano, slyšíte dobře, 2 roky. Konkrétně 728 dní. Nicméně trať je koncipována na 120 km za hodinu, vyjma železniční stanice Praha-Vršovice. Druhou vadou je opoždění s provozněním stanice Praha-Zahradní město. Ta byla prezentovaná jako náhrada zrušené zastávky Praha-Strašnice zastávka, jenže k jejímu otevření došlo až 9 měsíců po přiložení trati, tedy 3/4 roku zde žádná náhrada nebyla a cestující mohli využívat jen zastávku Eden. Její vzdálenost od zastávek autobusů byla 400 metrů a od zastávek tramvají dokonce přes 600 metrů. Ale buďme tolerantní. Bylo to sice nepříjemné čekání, nicméně v září roku 2021 se dlouho očekávaný terminál konečně zprovoznil. Prodloužena k němu byla i tramvajová trať. Nicméně nic není dokonalé. Bohužel. Nicméně je zde několik věcí, které terminál dokázaly úplně zabít. Sice zastávka MHD se nachází hnedka pod železniční stanicí, nicméně tak nějak není, jak se na ní dostat. Když se po eskalátorech dostanete na úroveň zastávky, musíte vyjít pod mostu ven, a to buď na přechod se semaforem, kde si počkáte na zelenou, nebo na druhou stranu, kde můžete zkusit štěstí, jestli vám nějaké auto dá přednost na místě pro přecházení. Zejména za deště, tohle musí být pecka. Upřímně nechápu, proč tímto projektanti celý uzel degradovali a neinspirovali se například v sousedním Německu, kde mají s přestupními body vlak, tramvaj, autobus bohaté zkušenosti. Zpravidla bývá jeden přechod uprostřed, který vede přímo k eskalátorům a tím pádem se přestupní doba sníží na minimum. Nicméně jsou zde i věci, které si zaslouží pochvalu. Na mysli mám samozřejmě prodloužení vložených spojů linky 22 na smyčku Zahradní město nebo zastavování rychlíků ve směru na České Budějovice v této stanici. Pokud se podíváme na celou trať, tak i zastávka Eden si zaslouží svoji chválu, neboť nově nabízí přestup na 5 páteřních autobusových linek. A je také dobře, že trať je nyní 4-kolejná, takže je to asi nejkapacitnější trať na území Prahy. Nicméně faktem také je, že stavba byla postavena poměrně rychle, a to aniž by byl využit metr greenfieldu. Co se týče té staré trati, ani ta nebude dále bez využití. Vzniknout zde má drážní promenáda, která má spojit Vršovice se Strašnicemi. Ale kdy to bude, to nikdo neví. Železniční trať Praha-Vršovice až Praha-Zahradní město je přesně příklad toho, že každá mince má 2 strany. Na jednu stranu se jedná určitě o zlepšení původního stavu. Nicméně nedá se říct, že by se vychytaly všechny mouchy, a tak ho nemůžeme označit za bezchybný. Škoda. Nicméně my doufáme, že bezchybně vyjde i zbylých 5 dílů adventního kalendáře.